Čau, vítejte na kanálu Czech Animals. Dneska tu máme video po dlouhé době. Chci říct, proč jsem nenatáčel tak dlouho, protože děláme novou místnost pro plazy, takže proto teďka jsem v ní, ještě není úplně hotová, ale to nevadí. Sedím tady teda na schodech, za sebou mám nějaký zvířata. A když vyjde video, tak prostě vyjde. Prosím, neptejte se mi furt do komentářů nebo na Instagram, kdy bude nové video. Já nevím, prostě až bude, tak bude. Jo, takže tak. A dneska teda se podíváme na nová zvířata. Ti, co mě sledují na Instagramu, tak už ví, že nějakou dobu mám dva nové druhy zvířat, dva nové druhy plazů, na které se taky podíváme. A ti, co neví, jakoby co mě nesledují na Instagramu, tak se na ně podíváme dneska. Potom tady mám ještě dva další druhy, o kterých neví nikdo, jenom já a jakoby moje rodina. Jeden druh mám za sebou a druhý mám tady v krabici. To si budeme otvírat, došlo mě to už dneska, tak se na to podíváme. A jo, prostě můžeme se na to asi vrhnout. A nejprve bych začal tady, takže se na to jdeme podívat. Tady můžete vidět teda, jaké to má terárko. A je tam jeden druh plazů, na který se schválně podíváme, který má rád velmi písek a hodně se hrabe, tak jdem na něj. OK, máme tady. Jsou to dva scinkové, válcovitý a tento scink je takovej, jako jeden druh z menších scinků. Dosahuje jen 24 až 28 cm, mám teda samce ze samicí, můžete je vidět tady k spolu. A jsou teda spíš jenom jakoby na rozmnožování. Je rodí živá mláďata a jako jsou spíš takhle zalezlí. Ale myslím si, že není škoda za to utratit, protože je to vážně roztomilý zvíře a vážně zajímavě žije. Takže tak, to jsem vám ukázal, to byla jen taková menší ukázka jich. A povíme si o nich víc v samostatném videu. A teďka jdeme na další zvířata a to jsou hadí. OK, jsem teďka u jejich terárka, nebudu asi moc vidět, protože se mi to fakt blbě točí. A včera jedl, takže nechci moc vytahovat. Jsou to teda dvě korálovky sedlaté. Vůbec nevím pohlaví, to ještě musím určit. Jedna je tady a druhá je tady vlastně zalezlá za domečkem. A ta se bude slíkat, takže tu nebudem taky otravovat. Jo, takže jsou takový pěkný černobílý hadí. Klasická korálovka, jakou znáte a jakou možná většina z vás má doma. Nemusel jsem si ji kupovat ani jednu, dostal jsem ji zdarma a jí s terárkem a tady tím topným kamenem, jen jsem to trošku vyčistil a upravil to a je to super terárko a hadi se mají taky dobře. Žerou teda už dospělí myši a taky si o nich povíme něco v samostatném videu. Takže tak. No a teďka jdeme asi na ty nejnovější zvířata, protože na ty si myslím, že se těší většina z vás úplně nejvíc. Doufám, že jakože vám to stačí takhle jen ukázat tyhle. Protože já jsem nejvíc zvědavej na ty úplně nový zvíře. Ale teďka jdeme na to zvířátko, co už tady taky mám trošku díl, ale vy o něm ještě nikdo nevíte. A je to tady. Tady tohle je kuňka východní. Teďka tady mám jednu, tu menší. Jsou to mláďátka, měl by to být samec ze samicí. A tahle je taková tyrkysová. Já se omlouvám, ona tak blbě tady lozí po mně, takže moc nejde vidět. Já vám ji zkusím ukázat líp. Takhle nádherná žabička. Fakt moc krásná žabka. Bříška mají zatím normálně žlutá, ale v dospělosti by se jí měly zbarvit do červena. Takže ta druhá je taková trošku větší, ale tu nebudu vylovovat nebo vytahovat, protože právě jí. Ukážu vám ještě terárko, v kterých je, ale nevím, jestli úplně uvidíte. Kam pak skáčeš? Takže takový malý, roztomilý žabičky. Já jsem si je koupil, protože kuňku východní už chci docela dlouho. A teďka jsem měl vlastně... Mohl jsem si je prostě koupit. Tak jsem si je vzal. Mám teda dvě. A jsou to mláďátka. Nádherný mláďata. Takže jo.
Tak a jdem se podívat na jejich terárko. Počkej, žabo. Ona mě vůbec nejde sundat. Tak jo, teďka vám zkusím natočit to terárko. Doufám, že to uvidíte dobře a mu teda ukážu. Jo, vypadá takhle. Je trošku teďka odbláta, protože on jak vždycky, ta hlína je mokrá, oni se vždycky v ní vyválijou a pak skáčou. Vodu jim budu vyměňovat, protože je hezčí, když je čistá a oni mají radši čistou vodu. Jedenkrát denně teda kropíme a krmíme cvrčkama úplně miniaturníma. Ta druhá je teda tady zalezla z boku. Tady asi neuvidíte úplně, no, takže bohužel, ale ta je taková klasičtější, taková nazelenala. Takže tak. No, já si myslím, že dobrý. A o nich si taky povíme v jednotlivém videu něco víc než tohle. Takže tak. A je to teda druhý oboživelník, co já mám vlastně doma, což je perfektní věc. No a teďka na tu věc, na kterou se nejvíc těším i já. Protože nám teda došel balíček s novým zvířátkem a hrozně se těším, jak to bude vypadat, jestli to bude v pořádku. No a myslím si, že na ně se taky nejvíc těšíte. Takže můžeme jít na to. Tak, už tady mám ten balíček, je docela velký, ale chci jen říct, takhle to nebylo poslaný v tomhle, jo. Bylo to poslaný ještě v polystyrenové krabici, ve velké. Já už jsem to točil, chtěl jsem to rozbalit, vytahoval jsem všechno ten bordel a tak z toho. A pak jsem zjistil, že nenatáčím, takže bohužel, ale takhle to bude asi jednodušší a i na rozbalení. Na rozbalení teda mám nůžky a nůž a jdeme na to. Tyjo, mám docela strach, jak to dopadlo. Doufám, že to dopadlo dobře. A já jsem si vzal docela tupej nůž, to vypadá. No. Oh, yes. Tak tady to je. Tadyk. Ještě i z týhle stran by to mělo být to, na rozříznutí asi, no jasně. Tyjo, to je těžký rozdělat. Já to střihnu a prostě to rozdělám. OK, jsem uvnitř, což je perfektní. Jsem to teda rozdělal, už mi z toho padá další polystyren. Takže tak. Je to dobře zabalený náhodou. A tady máme balíček. Tak. Musím to vytáhnout nějak opatrně, aby se tomu nic nestalo. Tak. Oh, bože. Yes. Oh, yes. Tak lidi, to je nejlepší, co mě mohlo počkat. Oh yes, máme to tady a je to v pohodě, je to vážně v pořádku. Bylo to nádherně zabalené, chci jen říct ti, takže tak. No a máme to tady. Já se trošku zaostřím, protože potřebujeme světýlko. Mám to teda tady v krabičkách. Jsou to tři krabičky, protože jsou to tři zvířata. Je to stejný druh, když tak jo, takže tak, já si to dám takhle, abyste viděli ty krabičky. No, jdeme na to a ukážem si všechny ty zvířátka postupně. Ale ahoj, mrňousku. Ahoj. O můj bože, lidi. To je nádhera. To je dokonalost. Poprvé naživo vidím gekona madagaskarskýho. Mám tady tři gekony madagaskarský. Nádherný gekony madagaskarský. Dvě samice a jednoho samečka. A já si je tady zatím položím na ubrousek, abych jim nic neudělal. Oni se docela silní náhodou. Hodně mě dají chytl chlapeček. Nebo jestli to je holka, já teďka nejsem si jistý. Tak krabičku dám na bok. Tady máme druhýho. Ten má takový světlejší zbarvení.
Což je super, že jakoby nemáme jenom jedno zbarvení, ale je jich trošku víc tady. Já ho vytáhnu takhle na obrousku, já ho nebudu nijak vytahovat blbě. Ten je takovejhle taky nádherný, takový světlejší zbarvení, pak si je ukážem všechny úplně jako dobře, jo. Aťka tenhle, který ho úplně nevidím, protože je někde tam vzadu dole zalezlej. Už ho trošku vidím, ten je takový tmavounkej. Ty jsi tady takhle zalezlej, kamaráde. No nazdár. Kam lezeš? Počkej, já tě potřebuji vytáhnout, pojď na bok. Pojď. Ke koušku. Ježiškotky, to jsou mrňousci. Chci říct, že už to je určený, jo, to pohlaví u nich, takže tak. A máme tady teda tři malý gekony madagaskarský, oh můj bože, já se úplně třepu z toho, jak jsem šťastnej. No pojď ke mně, pojď ke mně. A líbí se mi, tenhle je takovej nejtmavší, ten, co mám teďka na ruce. Tenhle je takovej světlejší a tady tenhle tady hajá, tak ten je úplně nejsvětlejší. Ten úžasný, jak jsou úplně nádherní. A jak jsou krásně, úplně odlišně zbarvení. Že já vám je tady takhle ukážu. Jsou to nádherní gekoni, madagaskarští. Půjdu je dát do terárka a tím je teplo. No, já vám ještě teda ukážu, jak vypadá pro ně terárko. Mám tam teda jenom tepelnou žárovku teďka, protože oni nepotřebují UVB, takže tam mají 30-stupňovou tepelnou žárovku. A mají tam teda dva kokosové domečky. Mysečky jim tam teprve budu dávat, protože taťka mě dneska musí dovést. No a terárko vypadá dobře. Takže je tam, jdeme dát. Já vám ještě musím ukázat, jak jsou nádherní. Čekat. Koukejte na ně. Takový malincí roztomilý. To já jsem tak šťastnej normálně, že tohle mi že mi tohle došlo. Omlouvám se za to, že mi to furt padá ten mobil, ale není to moc lehonký. Takže jo, jdeme dát do terárka a jdeme se podívat na to terárko. Ok, dobrá zpráva. Gekončíky už jsem dal teda do terárka. Dal jsem jim tam pár cvrčků, aby se ještě tak najedli. A nádherně si tady teda putují v terárku, prohledávají ho. No, tak se na ně ještě můžeme podívat. Jak si prohledávají nádherně nové terárko. Tady je jeden, tady je druhý, tady si tak v pohodě hledá. Omlouvám se, tady. Tak. Jo, jsou nádherní. A tady máme ještě toho třetího malýho. No, tady nějak zkusím ukázat nejlíp nějak lépe. No, prostě takhle vám to asi ukážu jenom. Jak se tady lozí kamarád. Jo. Jsou nádherný. Za mě 10 bodů z 10. Já jsem se na ně fakt hodně těšil. Jako strašně moc jsem se na ně těšil, protože je to jedno ze zvířat, od kterého mám jakoby pár nebo skupinku. Takže můžu mít mláďátka. Takže tak do půl roku už bychom mohli mít nějaký vajíčka. Nebojte, takhle to terárko nebude vypadat pořád. Bude tam taková skalka, jakoby, v které bude místo na kladení vajíček. Takže aby mohli jakoby klást vajíčka prostě. Jeden gekončík už tady zalízá, ale zalízá tam, kde nemůže zalézt. Takže haha. No, terárko je taky pěkný za mě. Úplně perfektní, povedlo se mi a jo. Takže doufám, že se vám tohle video bude líbit. Nezapomeňte hodit like, sdílet mě mezi svými přáteli. Pokud vás zajímá content o plazech a obojživelnících, tak hoďte odběr. No jo, tak mějte se krásně a čau.